V sobotu 18. září 2011 se v Kunovicích po dvouleté náročné rekonstrukci slavnostně otevíral areál Panského dvora. Na oficiální hosty i širokou veřejnost čekala prohlídka z rekonstruovaných budov a bohatý kulturní program, zakončený velkým nočním ohňostrojem. Představitelé města však před sebou měli další nelehký úkol – uvést areál do života. Nakolik se jejich vize podařilo naplnit, se přišli pochlubit na pravidelné setkání s podnikateli, které se u příležitosti prvního výročí činnosti podnikatelského inkubátoru Kunovice Panského dvora konalo mimořádně ve zdejším velkém sále. Podnikatelský inkubátor v Kunovicích je charakteristický tím, či specifický tím, že ho máme obsazen a pronajatý beze zbytku, což v dnešní době ekonomické krize není až tak obvyklé. Své sídlo zde našlo 29 firem různorodého zaměření a specializací, od designérství po gastronomii. Prostředí inkubátoru si všichni pochvalují. Je to moderní prostředí, nádherné prostory, vybavené vším pro podnikatele. Myslím si, že se tu pracuje velmi dobře, vítáme i spolupráci s městem, je perfektní, takže hodnotím mimořádně kladně. Areál Panského dvora se stal také nedílnou součástí života obyvatel Kunovic. Našli si sem cestu i naši obyvatelé na chvilku posezení na nádvoří, i na kulturní a společenské akce, které se tady sem tam konají, i do místní restaurace, takže Panský dvůr krásně ožil. Široké veřejnosti, školám či firmám jsou k dispozici také další prostory Panského dvora, které si mohou pronajmout pro pořádání rodinných i firemních oslav, konferencí a dalších kulturně společenských akcí. Máme tady 3 sály a ty sály se nám velice dobře pronajímají jak ke společenským, tak kulturním akcím, které se tady konají. První rok má podnikatelský inkubátor Panský dvůr Kunovice za sebou. Aby byly stejně úspěšné i ty následující, připravuje město už nyní další projekty, které by měly rozvoj a životaschopnost areálu podpořit.